Martin Kratochvíl, závodník, který vybojoval stříbrnou medaili na světovém šampionátu juniorů v Tacenu v sezóně 2021. On byl 15. na světovém šampionátu v kategorii do 23 let a teď Martin Kratochvíl spěchá do protivodné branky číslo 10. Na prvním mezičase o 65 setin nejrychlejší. Teď volná branka číslo 11, následná 12. Martin Kratochvíl je již majitelem zlaté medaile v závodě Hrdek společně s Adamem Králem a jeho bratrem Lukášem. A teď tedy boj o finálovou účast, tím, že Adam Král už ve finále je. A teď Martin Kratochvíl, který teď na 14 se má co dělat, protože na první pokus to nevyšlo. Martin Kratochvíl na ten druhý s dotykem při výjezdu z protivodné 14. Teď už je potřeba nechybovat. Ten první mezičas tam byl náskok 65 setin. Na tom druhém mezičasu už to určitě bude o něco horší. 4 vteřiny a 26 setin ztráty. Teď je potřeba zkusit trošku přidat. Poslední dvě protivodné branky zbývají k tomu, aby Martin Kratochvíl se ještě pokusil ten čas o trošku stáhnout. A finálová účast v tuto chvíli je někde na hranici 3,5 vteřiny za nejrychlejším časem. Martin Kratochvíl spěchá do cíle. Ten čas bude 97-98, tak to bude těsné. 100,08, 14. pozice.